slova všem vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska, jak se už z návzu pochopil, tu máme dvojdíl T-55 Ačko na dolech a pak uvidíte i nějaký scouting, který už jsem jako slušně povedl s T-71. Nicméně, jak jste si určitě všimli, tak jsem si sehnal mody a ještě jeden udělám a to, že... Halo? Tak, velitele, a tím nám to kecala klasicky normálně. A pak jsem taky musel stlumit tu hudbu v garáži, protože mám mod, který mi hraje tam hudbu od Two Steps to From Hell. From Hell, ne to Hell. Hodinky, opepalající hodinky. A je to z toho důvodu, že sice ano, nemám spoplatněný reklamy, protože opravdu jsem rád, že mám všech 112 odběratelů, nicméně to prostě nemá cenu na YouTube Money kvůli tomu. Ani jsem to nikdy nedělal YouTube, že bych chtěl z toho YouTube Money, ale... Proč to? Proč jsem to snumil? Je pravda, že teďko u předchozího videa prostě bez problémů tam bylo slyšet. No ale to byly jenom fotky a případně se prostě to video mám uložený a případně se dá znova nahrát. Tentokrát třeba s nějakou nelicencovanou hudbou, nicméně tady u tohohle nechci, aby mi to videjko smazali, takže jo, výborně, doporučuji. A jak vidíme, tak máme, jak, op, ne, no tak, takhle, výborně. Máme luxusní los, 357, co se týče strojů podle týru, 39, 5 osmiček, zbytek sedmičky. A chtěl bych podotknout jednu zásadní věc. Tento replay, stejně tak jako před ten další, co bude s T71, tak jsem hrál ještě bez modu. Ještě jsem neměl mod, jsem úplně zapomněl, že ten, že... jak se jmenuje? Asline už je vydal. Takže jsem je nainstaloval až druhý den, takže je už uvidíte s modama a... Jako... Kdybych to viděl, tak bych si řekl, jo, tohle by mělo jít celkem snadno, že máme podle mě lepší jako hráče, když to diskutabilní, já jsem si říkal, tak by mi měl ten typ pomoc, tady krásná rána od boku oni. Určitě vám neušlo co mám za šestý smysl. S masky medailon. Tak, neloaduju hýta, jo, a hledám APčkovou penetraci, jo. No, zajímavý to prošlo, ale dokonce high-roll. Tak krásně jsem uhnul hečku od OH, ale tady už ten hit jede. Koukám, jo, odklopená proška, to neměl šanci projít, ale koukám, že občas ten ukazatel nabíjení ukazuje špatně, tak samozřejmě tady tohle hitem není problém. Tak samozřejmě jsem si vrátil mod o informacích. A tady tohle je... Bych zařadil mezi diskutabilní mody, nicméně Aslain by měl hlídat, který mody jsou povoleny a který ne, takže věřím, že tady tenhle mod bude v klidu. Tak pošna, tak tady track, večer tápečku mě cinkal jako těžký nezájem, nicméně tady, jo, oho, oho mě hečkem dá, ale pošáček cinkne, tak, samozřejmě. Tak STAčko se dostalo na kopec a tenhle ten šmejd bude extrémně otravný. A proč jsem říkal samozřejmě, že cinkl, no. Počkáte, já už mám zpátky free kameru. Aha. No, tak až se spotne fošák, tak použiju. Nicméně si všímám VZka sedmičkovýho, že tady chce nějak oxidovat. Na to já mu nechci. Tak, fošák svítí. A tak já si tady hop. Počkat, tímhle se zřekla, jo. Tak tady bude to vidět. Já si jenom totiž cinkl semka do prostředka, kde má mít weak spot, jak budu říkat ve videu. Nicméně to cinkne. Nicméně když mě střelí semka třeba, kde... Počkat, jak se to zvedá? Ne. Ne. Kvečkem. Když mě jako trefí do téhle části, kde už nemá být hitbox, tak jako není problém, jo. Tak. Zatím 1400 damage, nic světoborného, jeden kill, co jsem zamordoval. Jo, oničko. Tak.
Jako, je to vyrovnaný, na HPčka lehce prohráváme. Máme dvě devítky, oni taky, dvě, co jim padlo, 13,90, která dokonce dala tinkel nám lightweight, takže řekl bych, že nás to víc bolelo, že i když 13,90 je teď dobrý a i stroj. Nicméně, co se týče padlých, tak nás to bolilo určitě víc, protože špic tmavě modrý, myslím, že je tmavě modrý, jo, tmavě modrý, plus, a to je světle fialová, jo, světle fialový ten, ty 59, zatímco jim závažně, tak, tady prostě vím, že to, tak, track, tady ještě, že bych poslal druhou a nicméně už nabijím, kole prošlo zajímavě, a teď, si myslím, že to je STAčka mi střílí a... Cože? Já prostě si neuvědomím, že mi střílí to VZ. Krásný hero, 370, nicméně... Mě furt je na dvě rány a... Jo. 330 pene na heatu prostě kompenzuje kolik? A... 201 pene. No to je stejný problém, to je 54. Prostě dá tomu slušný... Jako celkem slušný... Dá tomu slušnou věž, gun handling... DPM-ko a řeknu si jo a pošefujeme to tak, že to bude mít horší penetraci. Jo, dřív když goldy byly za goldy a nebo v dobách, kdy se jo, super, je na ránu a samozřejmě cinkne a za easy mě trefí a štěstí taky cinkne. A kdy v dobách prostě, když to, když prostě se málo goldnů bylo, tak bylo možný potkat 54, co po vás stříhala goldy, nicméně nebylo to, že na vás nalítla 54 full gold. Že jako dneska někteří s tím nemají problém, jo? A tehdy bylo na Gold Nuby nadáváno mnohem víc, kdo pamatujete, víte o čem mluvím. Tak, Poršák vystřelil. A já to tady stopnu. A tady vidíte, že má stokovou věž i podle HPček. To jsem si měl odvodit podle toho, že mám Tigra P v garáži. Nicméně jsem nevěděl, jsem si říkal, že má tu prostě, že má tu 8,80, prostě mi nepřišlo, že stříjí na to, že to, jo tady celkem pěkný snapshot, je to Tiger P, že stříjí nějak moc často. Další věc, proč nepovažuji úplně začít tady ten mod, tak je proto, že když se kouknete, tak 6,91 mi to píše, že mám nabíjet a já nabíjím 6,64. Že to ukazuje čas nabití při 100% posádce, což je ano trochu nefér, nicméně pokud máte dostatečné znalosti ze hry a vaše hlava si pamatuje takovýhle blbosti, to je bohužel o jedna podemíč, ale není průměrka by mi nepomohla. Tak a já tady to zase hodím na free kameru. Tak a když budete stát proti Poršákovi, tak za prvé. Semka střílat 80 mm. A nebo když je proti vám takhle a schoval vanu, tak tady a tady. To jsou 80 mm plošky, které mají i takhle po tuhle horší efektivitu než 203 mm tady. Tak proto jsem se, když byl obzvlášť takhle natočený, tak se mu tam trefit. Nicméně, on se pohnul a ta střela už vlastně zalítla zhruba pod takovýmhle úhlem na tu plochu. Ach jo, mám otevřený dveře a... Racha. A prostě tady je randa. Tak, vanna to jistí. Nechápu, proč jsem se nezavřel dveře. Tak, úděs. Tak jsem začal couvat na poslední chvíli. Nicméně koukněte se, jak debilně jsem stál. Jestli jsem byl pro ně na haldamu, tak OK, ale jinak takhle ukazoval bok. Ale, no dobrá. Tak, baťák mu jede dozad, což jako vítám. Dělej, nabíj to. Tak, nice. Doufal jsem, že Bečet ho, jak se bude střílet dozad. Nicméně to nevyšlo úplně. Aha. A Rexio 17 mi právě zahlásil, že to šlo mu. STAčko mě nakouřilo z boku a teďko dělám chybu. Vyjíždím na úděse, který couvá extrémně rychle a nechávám STAčku ránu do boku a tady se snažím najít úděsy, abych místo toho, abych zkusil ho aspoň snapshotnout. Nicméně. A naštěstí jsem úděse teda zabil na automatiku a STAčko mi dalo munici s pásem naraz boku. Takže jsem i hned opravil pásy s tím, že prostě těch 90 sekund budu muset vydržet, obzvlášť když jsou tanky na ránu, tak. Že nabijím 13 sekund, tak tady zajíždím, abych byl nějak krytej. Doměřuju.
tohle byl zajímavý hit. Nicméně je to 3 na 3. Jo, aha, my vedeme celkem slušný hápečka, nicméně se na dvě ráně. Tak, STAčko. Vyjel jsem brzo, než jsem byl přebitej a on mě za letu, ze jízdy trefil. Což je nebezpečný, že oba jsme teď pro sebe na ránu. Já mám už 5300 damage, což je pěkný, ven 8 ukazuje 8330. Tak, a teď se koukněte. On udělal chybu. Ano, má slušnou penu na APčku, kolik mu to ukazuje? 219. Nicméně, on tady najíždí do připravený 55 Ačka. A cinká mě, protože neměl čas si zamířit, že mě trefil věž, zatímco já už jsem se mohl předmířit tady na něj. Takže válčník je doma, Rumba zatím zabíjí Fošáka. A jsme dva proti Škorpionovi. Já jsem nevěděl jsem, kolik má HP, tak si říkám, jestli je plný, tak je to pěkným high. Mám ještě 30 sekund munici, to znamená, že kdyby na mě najel a nebyl na ránu. Poznáš teď, když přebíjím, tak by to byla pro mě katastrofa. Nicméně víme, že se přesmul. Nevěděl jsem, že ani, že má 7Z28, že může udělat něco. Já si říkal, že možná se bude, že budem, myslím, když mám ten mod, že možná bude kempit tady, anebo že vlastně pojede takhle zpátky. Nicméně se spotl tam, Rumba ho spotl. Není na ránu borcik. Já opravuju munici, abych měl šanci spálit víckrát. Mám hečko, který je mi už k ničemu, protože škorpion padá po zásahu borsiga. Takže tady pan borsik dokončil díl. Nicméně si nemyslím, že 5500 damage je nějaký špatný výkon, tak jsem si řekl, jo, mohl bych to natočit. A udělal jsem několik chyb a málem jsem kvůli tomu prohrál bitvu. Nicméně, to se nestalo, takže se můžeme jít podívat na výsledky téhle bitvy. Emečko, no, to jsem rád, že padlo. Byl bych naštvaný, to nejkdyby nepadlo. A válečník za 6 kilů, no, to se očekává. Velká ráže. Při 5500 bych byl překvapený, kdybych to nestal. S tím, že se nepoškozoval spojence. Spartan za to, že jsem že ta STA ke mně cinkla, když jsem byl na ránu. A odsouval zjí, že jsem celkově něco nacinkal. 5500 jsem víš, opravdu nic nezmizelo. Pak jak Tigro, 2-3, Rumba. Druhý Rumba a pak... Jo, ještě ten Tigr se dá vzít. Že bojoval čudí na blízko, jinak Lightweight zklamal 59, ty 59, když už vím, jaký města ty, tak mě teďko v tabulce zklamal. Hodně hrál Foch, STH 2, tam byla blízko v tom, aby to se škorpionem dodělali. A pak už to šlo dolů, tam třeba kdo zklamal. Tady 2-9, no 90 zemřel, na to, že zemřel od nich 90 jako první, myslím. Tak jako 1700 je pěkný výkon. 103, nevím proč nebyl na středu, tam by se mu hrál moc pěkně bez Artin. Tam by mohl zvratit vlastně průběh celý bitvy. Já Fošák jen to potahal. 25, 23, 18. No, efektivita není nejlepší, ale koho to zajímá upřímně. 18 zásahů obdrženo, 7 prošlo a 11 bez poškození. Takže mám nacinka, no, 1855, což je podle mě celkem pěkný čísílko. Dva nepřátelé, co jsem poškodil, unikli mému zničení, ale dodělali někdo jiný. 1155 asistence, no, moc se nenajezdil na to, že to byla 8 minutovka, no, přece jsem se hejpal na středu. Něco jsem viděl s Premkem, bez Premka bych šel 2,5 do minusu. A Premko, 8 zálohy, úroveň bonusového premiového vozidla a trojnásobek krásných 9000 expů. Tak replay 171. Mapa Dubový lesík, tak se to jmenuje. Řekl bych, že máme asi trošku lepší tým, co se týče V8, ale prostě by to mohla být zajímavá bitva. Jsem si řekl, a protože jsem viděl, jak nedávno Quicky Baby vydal spotting na dalších mapách, což bylo, to bylo za blbost, dálnice a pak tady, tak jsem si řekl, já to vyzkouším jako tamten, s tím, že budu víc oprsklej, tak jsem si počkal, jestli nesvítím,
Opravdu se mi nechce hýbat dál, jinak do IKVčku jsem ano, spotl já. Optika dělá divy a posádka. No, slušný skrén na dohled. Tak, vedle mě tip, ale to já spotuju tanky. A teďko jsem si ze začátku říkal, zatraceně, proč nemám odhal T7 nepřátelských vozidel? No, tady další, asistence tady. Nicméně vidíte, že mám sám nebo v čitě nasvítit 6000 damage. Já jsem si říkal, škoda, že on je v četě. Možná pošlu z toho baťáka APčko, by mohlo něco nasvítit. A když ho teď vidím na minimapě, pak jsem ho tam uviděl sám. Tak jsem si říkal, dobře, Bečetovi nebudu dávat na asistenci, protože myslím, že 14 mise jsou jenom s potem. Protože jsem hrál to podobně s kámošem, s Horvajsem 44. V 13, kdy to bylo něco, tak tam bylo i detreky se počítali, ale spotting úplně ne. Tak tady zpomaluju, že chci toho Poršáka vystříhali. Tak krásně, bum bum. A je dole, tak VKPčko. A jinak už vidíte 2.8 na svíceno. Není to nějaký, není to úplně zase takovej amazing spotting, jo? I když 4000 během 2 minut hry, neberte to. A není to zase úplně takový velký zázrak, ale není to nějaký 10 000 na spíce, no jo, no, to ani jako pořád mají 10 000 HPček, jo, to ne, že ne, mohl bych to nějak kouzelně nasvítit, ale určitě to nebude nějaký mít buď ta 5000 číslo, to vás ujistím teďko. Nicméně řeknu jen to, že tu misi jsem dal, že opravdu přes 6 000 nasvítím, přece už se tomu blížíme, tak jsem si všel na druhé straně. Tak jsem si řekl, dobře, tak jako není problém, máme rychlýho lighta, vezmeme to tady kolem křovisek. Jsem si říkal, odkud je budu svítit? Jinak tohle už začíná svítit já, jo? Takže mise je hotová právě v tomhle okamžiku. A je zajímavý, že všech těchto 6 000 zatím mám bez toho, aniž bych svítil za celou dobu. Zatím jsem ani jednou nesvítil. Jo, tady prostě dalších 5-7-7 namáže. Tak tady je za krvíčky, tak jsem si řekl. Když tam seš tak hloupě. A, dobře, tak jsem si asi neřekl, když seš tam hloupě, tak tě budu střílet. Tak jsem si řekl, dobrý, tak změníme krvíčko. No, takže jsem si nevystřelil. Nicméně už mám 7 000 nasvícenou, což považuji za celkem pěkný výsledek. No, tady to kolem mě lítají spojenecký střely. Bohužel Prima Victorku nesvítím já, takže bohužel spotovací damáž mi utíká. Tak teďko spotuju vlevo E75 a teď jsem dostal něco málo za Victorku. Tady jsem chtěl, aby ji stříleli na E75, nicméně to nevyšlo. A jo, 7700 nasvíceno, to považuji jako celkem pěkný spot na to, že nejsme na žádný jako úplně special mapě, která by byla proslavená scoutingem, ale když jsem viděl prostě to QBho video, tak jsem si řekl, hele, tak já to vyzkouším, když proti mě vyrašuje nepřátelský light, tak tak tady nemám šanci, jo, 144 penek, který má teďko 71, tak na to nestačí, bohužel. Viktorka se schovala a teďko už je pod dobrým úhelem proti mojí penetraci. Kdyby tomu nechali těch 175 pene, jak to mělo dřív 71. Jo, tak by to byl hodně zábavný stroj se super pene. Jako, ale tady už prostě začínáme mít problém. S75 na mě čumí, tak zkouším Primo Viktorku. S75 se otáčí. Nicméně i prostě on má 120 mm. A to je pro mě prostě velký problém, to je 50 na 50. Tak tady, když se otočil pěkně, jako tady se snažím prostě najít jako větší, ještě větší blbinu. Jako to byla ještě větší blbost se snažit najít věž, ale jako 75 120 mm na zadku.
Jako dá to 144, myslím, je to 144. Tak nezjistím. No, prostě tyhle penetra si dává zabrat s Godlem, 210 pene, to by bylo něco jiného. Demi jsem nepobral, takže Venus má 488. Efektivita taky nic. Nicméně. 7 a 3/4 tisíce damage na svícenu. Jo, to beru, tak pojďme na výsledky. Tak, první třída, což mě jako naštvalo, upřímně. Opravdu, první třída za 7749, myslím, spot. Jo, jsem tisíc. Chápu, že damage jsem neudělal a neměl jsem killy. Ale jako si myslím, že tady za tenhle spot to emečko mělo být, nicméně tady už ho mám, takže. Takže tady. A mám ho i se sekundárkou, což je jako super, takže hodný prémka, skvělá optika a 4000 fríček. Ne, nebo nevím, jo, jsou to 4000 fríček, takže to beru a mám jenom hlídku, protože jsem objevil jenom 5 nepřátelských špekounů a ne 9. Na damage mě hledejte dole. To vám tady ani ukazovat nebudu, jaký jsem byl na damage, ale na XP jsem byl první. Což potěšilo. VTčko krásně mě podporovalo. Pak Bečet a Pečko taky. Tyhle dva, VTčko a Bečet, ty udělal opravdu, ty mají hlavní zásluhu za to, že tu myslím mám, protože já jsem jim to osvítil, což nebylo nic těžkého. Prostě jsem přijel do křovíčka, stopnul jsem si a klidně jsem mohl odejít a dát si něco si uklohnit, udělat si čaj, pak se vrátit, přijet do druhý křovíčka a dát ruce z myši a klávesnice a začít popíjet čaj, co jsem si mohl udělat prostě. Jako myslím si, že to byla, že i VTčku bylo za to rádo za ten můj spot, protože si krásně nasnipoval. Od nich, co se týče damage, tak je 85, něco vykouzlila Viktorka a to je tak všechno. Jak Tigr neměl šanci, svítil. VKčko zasvítilo. IKVčko zasvítilo. Poršák zasvítil. Ačko zasvítilo. Myslím, že i Tigr zasvítil, že prostě zasvítil skválně. A AMX, ten byl potom IKVčko, Tigr, VKčko, dvojkový Tigr a tady jak Tigr ty zasvítil vlastně na té pravé straně. 983, no, efektivita střelby je ještě lepší než u 55 Ačka. Moc jsem toho nenajezdil a jako krásný expíky. 7000 expů za to, že jsem prostě stál v křoví. Jinak koukám, že dokonce jedna rána, myslím, že to bylo do té Viktorky, byla nejúplná. A za tenhle spot, kdybych nestřílel, tak mám no, tak asi nemám těch 60 tisíc, ale kdybych prostě dal jenom 3 penetrační rány, tak jsem mohl vydělat 60 tisíc, nicméně 59 a 4 tisíce. Je taky pořád dobrý. Tak jo, já vám děkuji moc za sledování, můžete zanechat komentář, přidat nahoru či odběr, budu rád. Po vůdku videa naleznete vše důležité, včetně e-mailové adresy, kam můžete zasílat vaše povinné replay. Já se na ně kouknu a pokud se mi bude líbit, tak je natočím. Ale to už je pro dnešek vše, ještě jednou děkuji moc za sledování a u dalšího videa zase někdy. Aloha!